Vítejte u další epizody podcastu Stejní, ale jiní. Od mikrofonu vás zdraví Matěj Nový a naproti mně sedí jedna z nejlepších paralukostřelky na světě, Šárka Pultar Musilová. Vítej. Zdravím všechny, děkuji za pozvání. Stejní, ale jiní. Podcast Českého paralympijského výboru o výjimečných sportovcích odvaze čelit výzvám a chuti dokázat, že sport je jenom jeden. Karko, začneme s Ostra. Rio 2016, bronzová medaile. Tokio 2020, dvě stříbra a Paříž 2024, klepe na dveře. Pod jak velkým tlakem si? Tak samozřejmě, co se týče mého okolí, tak mají takový ty vtípky, jako ještě ti něco zbývá do té sbírky nebo tak. Ale já jsem zastáncem toho, že všichni se připravují na tu paralympiádu, všichni trénují na tu paralympiádu a všichni to zlato chtějí. Takže já to nechám osudu, buď to to dopadne, nebo ne. Jedeš tam s tím, že prostě chceš podat nejlepší výkon a uvidíme? Přesně tak, chci dát do toho maximum, na to se i zaměřuju, trénuju podle toho a buď to to dopadne, nebo nedopadne, rozhledky z hlavnější nebudou, samozřejmě nic se nezmění v to, v té zemi, takže je to jenom o tom, jak bude štěstíčku nakloněný, protože jak říkám, všichni budeme připravený. Prozradíš nám jakým směrem bude tvoje příprava? Máš třeba nějaký ESO v rukávu schovaný? Neřekla bych, že ESO, ale já mám výhodu, že teďka řeším víceméně na městě na Trutnově, že bych eventuálně mohla přímo střílet před barákem, takže jako já bych potom nikam na tréninky nemusela dojíždět, kdyby to dopadlo, takže musím zaťukat a budu doufat, že to dopadne. Na kolik metrů prosím tě střílet před barákem? Na 50 metrů. Celou celou padesátku by ti dovolili, jo? Přesně tak, takže uvidíme, jak to dopadne, já budu doufat, že jo, takže by to bylo super a potom by to potom byla ještě lepší příprava, protože bych vlastně mohla jít dvakrát, třikrát denně si zastřílet opravdu přímo před barákem, nemusela bych nikam jezdit. Pojďme si tu tvoji přípravu rozebrat trochu víc. Naznač nám, nebo popiš nám, prosím, jak trénuješ? Tak lukostřelba je jednostranný sport. Takže vlastně kromě lukostřelby člověk musí dělat i nějaké kompenzační cvičení. Takže já ráno vstanu, jdu do posilovny, tam mám kondičního trenéra, potom si jdu zaplavat, abych si trošku protáhla, no a nakonec lukostřelba na další 3-4 hodinky, jako tak denně. Takže tak z se těch 50 metrů a když to tak nějak zhruba spočítám, tak na jeden šíp mám nějakých 21 kg na nátah. Takže jako nějakých pár si jako denně natáhám. No. <laughs> Dobře. Kdo ti tahá šípy? manžel nebo trenér nebo asistenti, vlastně, protože mám, mám, výhodu, že mám super kamarády a mají už odrostlý děti. Takže třeba Honza Křemenský od mý kamarádky, tak jako to je super asistent, který se mnou jezdí občas i na závody. Takže ten je jako nejčastěji, nebo to a už prostě jsme se na sebe zvykli. A ona je to občas i legrace, prostě jakoby střílet stříle tam za sebou takový mladiochy nebo tak, protože mají skvělé hlášky. A člověk si u toho hrozně zasměje a zároveň má i psychický jako trénink, jo. jak s trenérem, tak s manželem, tak i s nima. Tak jakože vždycky tam něco šoupnou dalšího, takže člověk se natahuje, soustředuje a nejenom řeknu nějaký fórek, a člověk neví, jako co si má myslet, jestli má vystřelit, nebo si má tam začít klepat, nebo tak. A vždycky mám z toho chutí někoho zabít, ale <laughs> někoho jsem zatím ještě nezabila, je to dobrý. <laughs> Dobře, tak je tohleto taky věc, kterou musíš trénovat, aby si se nenechala rozhodit, když na Paralympiádě vedle to bude skákat maskot, aby tě to nerozhodilo a soustředila si se jenom na to, na co máš? Co se týče závodu, tak vedle mě může skákat, do chce, dělat, co chce. Tož jsem si už vyzkoušela i v Tokiu, když tam víceméně před kamerou skákal náš lékař, Libor Musel, tak jako taky mi to nerozházelo. Víceméně no, jsem se zasmala, zase jsem si vypala, přepla mozek jakoby, do toho svého módu, takže s tím nemám problém. Spíš tréninky tím, že to je jako, že se soustředuje člověk, ale zároveň ještě si lídá to okolí a podobně, takže jako tam samozřejmě musí trénovat a díky tomu už je potom pevnější na ty závody. Stíháš krom tréninku v životě i něco dalšího? Krom tréninku. Samozřejmě musím si udělat občas čas na manžela, že jo? To, co si budeme povídat. <laughs> ne, tak jako mám skvělého manžela, navíc máme čtyřnožce, psa Dastyho, takže jako i na něj, takže společný procházky, výcvik, pesana a tak, takže jako zvládám toho docela dost. Co práce? Práce, tak jsem jako sportovec zaměstnaná ve Viktory a plus dělám ještě dobrovolníka v jednom sociálním centru, kde pomáhám právě handicapovaným a seniorům, protože to si budeme nalhávat, ale plno lidí stále tápá, co se týče věcí ohledně pomůcek a práv, takže v tom to jim trošku pomáhám. Takže by se dalo říct, že jsi profesionál, živíš se sportem? Částečně ano. Částečně, dobře. <laughs> tak to nám musí stačit je v Paříži. Už umíš něco francouzsky? Ne, a trošku se i toho bojím po zkušenosti svého bratra, který byl ve Spojených arabských emirátech, a učil se tam právě francouzštinu. A chtěl si v jednom podniku objednat uh, palačinky jenomže špatně řekl to slovo palačinky a malem dostal do nosu. Protože to druhé slovo, který vlastně se rýmuje s tím palačníky, když to řeknete špatně, tak je trošku neslušnější, to nebudeme zde vyprávět. <laughs> a, takže jako o té chvíle se jakoby více, méně bojím, ale samozřejmě bonjour a podobně, tak to snad zná každý z nás. Takže se bojíš francouzštiny? Nemáš plánu se ji učit třeba trošku? Trošinku samozřejmě, jo, nějaký ty základy, ale úplný základy samozřejmě se nebudu vrhat do pojmenování jídel a tak dále, protože, jak říkám, to už potom zavání tím, že člověk dostane jedno do nosu. <laughs> Dobrá. Ty seš ve světové špičce už poměrně dlouho. Jak se vyvíjí konkurence za ty roky? Konkurence se samozřejmě vyvíjí, protože co si budeme nalhávat všichni. Začínají ten sport profesionalizovat. A hlavně ta konkurence, to se týče Evropy, nebo tak, tak tu máme pořád stejnou. Jako jezdíme stejní lidi, víceméně pořád a podobně. Samozřejmě to se týče RIA a Paříže, tak vlastně bude rozdíl, co se týče jenom některých jmén, ale ty státy jsou pořád stejný. Jediný, co tak je trošku neznámá Čína, protože jejich sportovci se objeví pouze na jednom závodě, na mistrovství světa vždycky předtím paralympijským koncem toho, toho celého čtyřletého období, kde se nominou místa a potom je zase člověk tři roky nevidí. Takže v tomhle tom jsou trošku vždycky pro nás neznámá, protože nevíme, kdo přijede, jak přijede. Vždycky je to takový jako hazard, že nevíme. Co si myslíš, že zatím? Jako trénují doma, nechtějí to ukázat? Nebo? Tak samozřejmě oni mají svoje tréninkové centra a tím, že se prakticky všichni dominují pouze na tom jenom závodě, tak nemají potřebu nějak asi jezdit jinak na ty závody. A jinak myslím si, že tím, že je v Číně tolik lidí, kolik tam je, tak vlastně oni si vybírají ty lidi. Takže opravdu, když už tam ty lidi vyberou, tak musí být částečně profesionálové nebo bývalí členové armády a podobně. Takže díky tomu tam mají to zázemí, jaký tam mají a můžou trénovat, jak chtějí. Pořád ale trénink a závod je rozdíl, ne? Samozřejmě a hlavně to se týče toho, tak diváci jsou obrovský rozdíl. To třeba, myslím si, že bude letos hodně, hodně velký ohříšek pro mnohý střelce, protože kromě mě a vlastně korejky Kim nikdo z nich nezažil diváky na Paralympiádě. A myslím si, že až to uvidějí, tak to pro ně bude hodně velký boom a mnozí z nich z toho ani s tím nepočítají, že tam bude takový jako velký rozdíl. Já jsem si to před taky vůbec jako nějak nepřipomíná, že tam budou diváci nebo tak, a nebo to by bylo víc vykulenější, když tam jenom byli. A to mě ještě David Drahonícký varoval, že tam budou ti, ty, ty diváci. Se říká, no, tak budu s nimi muset počítat, ale to se vůbec nedá srovnávat s nějakýma jinýma závodama. Pojďme si to rozebrat. Jsou diváci nápor na psychiku? A ještě na něco jiného? Nebo jde čistě jenom o to, že tě můžou prostě rozhodit, někdo zakřičí, fandí? To za že křičí, fandí, to je první věc, ale to, jak říkám, mě to tak nějak moc už nevadí. Už jsem se s tím naučila pracovat, ale spíše je to nápor na tu psychiku v tom, že tam jsou až vás tlačí. Oni vás motivují na jednu stranu, a zároveň i vidějí třeba, když se vám nedaří nebo tak, tak zase naopak, jako by to více prožívají. Takže tam nejste jenom za sebe, ale jste tam i za ty diváky. Více nemůžete připustit k tělu, tak tam jsou a musíte s nimi počítat. Co třeba kamery? Paralympiáda, všichni ze světa to sledujou. <laughs> kamery mi taky nevadějí, ale co mi strašně vadilo bylo v Tokiu, tím jak tam bylo strašně ticho, tak se hrozně, hrozně znívaly svaky fotografů. A já tím, že jsem částečně neslyšící, tak já ty fotografy mám jako pískání, pískavý zvuky. Takže já jsem střílela a pernemetně mi pískají na sluchátka a já přesto neslyšela vlastního trenéra. Takže jako to mi hrozně vadilo. Takže v tuhle tu stranu budou fajn diváci, že si vlastně nastavím na sluchadla, abych slyšela nějakou vzdálenost a zbytek si tam jako odzvučím trošku aspoň. Neříkám, že to jde moc, ale jsou různé programy, které se do těch na dají nainstalovat a díky tomu aspoň trošku to má jako člověk takovou menší pomůcku na to, aby slyšel to, co má, a ne to, co nemá. No vidíš, tak já bych řekl, že tě třeba rozhodí vítr a diváci a tebe rozhodí takhle fotografovat. Mě takže... Je rozhodí fotografovat právě tím, že mám ty naslouchátka a vítr samozřejmě, tak ten rozhází každýho z nás, přece jenom nemáme tropový svaly, ale zase trénujete, netrénujete jenom ve slunečnu, když svítí sluníčko a je bez vítří, ale trénuje se za každého počasí. Takže ten vítr víceméně tam jste, střílíte a jak odhadnout ten vítr nebo tak, tak tam nejste sám, je tam s váma trenér, v mém případě Vladimír Brada a zase vám řekne, hele, šlo to teďka doprava, tak si dej trošinku to posuň doleva, zamiš na oranžovou, to je rozmezí mezi žlutou a červenou a tam zamíř. Uvidíme, kam to poletí. Takže hm. jako takhle potom se s tím tam bilancuje. No. Kdyby Kdybychom si rozebrali pravidla, popiš prosím divákům, na kolik metrů střílíš, jak se to počítá a tak dále. Tak střílí se na 50 metrů, a zvlášť kvalifikace, a zvlášť jsou eliminace. Kvalifikace se střílí 72 šípů, kdy jedna sada má 6 šípů. Podstřílíte těch 6 šípů, vaši asistenti nebo trenéři jdou k těm tečovícím, zapíše se, teč je 10, čísel, je 10 čísel, vlastně žlutá střed je x a 10, tam jsou dvě desítky. Když to řeknu, tak vlastně ta desítka je velká asi jako 50 koruna. A potom máte druhou žlutou je devítka, červený jsou osmička, sedmička, modrá potom je pětka, šestka a takhle je to tam černá a bílá to jsou tři, čtyři a bílá je jedna, dva. Dobře, takže já jsem si z toho odnesl tohleto. Jo. Střílíš na 50 metrů a máš se trefit do terče velikosti 50 koruny, respektive do té desítky. To je jenom desítky. ta desítka, to no je jenom tak, desítka. Tak, dobrý, ale tak jako nechceme trefovat čtyřku nebo pětku. No tak že, to jo. vůbec ne, jako no. snažíme se trefovat jenom tu žlutou nejlépe. Jako jo. Takže chceme trefit desítku, tak. Ano, přesně tak. Ty to vidíš na takovou vzdálenost? Nevidím, proto mám tam toho asistenta, který mi hlásí ty zásahy. Já třeba vidím jenom, kam to zhruba letí, ale nevidím, kam to přesně se zasálo nebo tak. Jo, jako samozřejmě jsou pomůcky, co třeba používá David Ravnický, což jsou speciální braille, který vlastně vytahují tu žlutou barvu, takže vidí lépe tu žlutou nebo tak. Já je nepoužívám, protože já mám astigmatismus, takže já jsem rád, když používám klasický braille, že aspoň něco vidím. jako, jo. Takže nebudu ještě do toho používat další pomůcky. Takže já jsem takhle spokojená a potom mám tam asistenta, který mi to hlásí. A teda zaměřuješ prostě celkově na ten terč a doufáš, že to poletí ke středu? Takhle, muška. my používáme ve jedna kategorie, to jsme my, máme posížení všech čtyř končetin a trupu. A my používáme sice klatkový luk, ale jsme v uvozovkách jakoby reflexy. Jenomže ten reflex, my nenatáhneme, ty reflexní luky, to jsou takový mm -hmm. ty dlouhý s těma ramenama, <laughs> s tětivou, a my je nenatáhneme, respektive je nevypustíme. Takže díky tomu jsme v kladkách, ale máme reflexní zaměřovače, nemáme v optiku. Takže náš zaměřovač vypadá tak, že tam máme plastový kolečko, a v něm je optický vlákno, taková oranžová tečička. Takže to plastují vokínko máš v kulatý a je přesně na ten terč a přímo do prostředka toho terče se snažíš dát tu oranžovou tečku. Jenom je problém, že ten terč je větší než ta oranžová tečka. Takže mi tam jako v tý žlutý tam jako pluješ a snažíš se dostat do, tý, do toho středu. Tak, takhle to je. <laughs> Dobře, tak myslím si, že jsme teďka všechny namotivovali k tomu, aby si zkusili lukostřelbu. Já to si poslíš, aby jsem jistý. mi Luku o hlavu. Ano, já si jsem jistý, že bych jako možná to natáhnul, ale rozhodně netrefil to, co chci. Každopádně nestřílíš jenom na 50 metrů, závody v hale jsou na kratší vzdálenost. Na 18 metrů jsou právě halové závody a tam jsou tři malé terčíky pod sebou a vlastně každý šíp se dává do jednoho terčíku. Hraje to roli i v tréninku, že potřebuješ trénovat na více vzdáleností nebo jako je nejlepší trénovat pořád na té padesátce? Takhle ta halovka je suprová v jedné věci, protože na halovou sezónu se člověk těší, že tam budou nastřený kvanta. Přece jenom na těch 50 metrů střílíš 100, 150, 200 šípů, ale na té halovce může vystřílet víc. Můžeš trénovat o to víc a častějc a nemáš tam vlivy, co se týče větru a podobně. Takže jako je to stadnější v tomhle letom, ale je to zase přesnější, co se týče nějaký přesnosti, protože to, ta desítka je jenom jedna, a je velká asi jako dvou koruna? <laughs> tak je to logický, že střílí z kratší vzdálenosti, takže Přesně musí tak. být menší terče. Jo, a zase jsou širší ty šípy, jo, že to jsou fakt jako, že strašně široký ty šípy, aby se právě snažil člověk zasáhnout tu, tu desítku. Ale i zdravější mají s tím problémy, takže <laughs> je to v pohodě, myslím. <laughs> <laughs> Dobrá. Rozazujete se se soupeřkama třeba? Máte mezi sebou nějaký dialog po tom, co vystřílíte sady šípů? A my tak? si spíše jako navzájem držíme palce. To je, se mi strašně na té lukostřelbě líbí, že samozřejmě, jo, přáli bychom si, aby to vyhrála ta druhá nebo tak, ale jinak my se neschazujeme nebo tak, neurážíme se a je to přátelský sport. Vždycky, když se vidíme, tak se naopak přivítáme, vidíme se s radostí, protože se na sebe těšíme. To se mi hrozně na té paralelkostřelbě líbí. A nejenom na paralelkostřelbě, na klasické lukostřelbě. Že spojuje, že to není o tom, že někdo stříjí a ty si přeješ Ježíši, ať to skazí, ať to skazí. Ne, prostě držíme si navzájem palce. Dobře, tak tady u toho chvilku zůstaneme, protože já jsem zatím byl jenom na jedněch paralelkostřeleckých závodech. Byl tam David Drahonínský a u Davida mi teda přišlo, že dělá všechno, jenom ne, že není kamarád s těma. Nechci samozřejmě, jestli to David poslouchá, tak nechci samozřejmě být zlej, ale přišlo mi to hrozně zajímavý, že hraje takovou jako mentální hru s těma soupeřema. Trošičku si do někoho píchne, jen tak jako na do stíní. Čechu, do se samozřejmě píchne, protože mu rozumíme, ale co se týče zahraničích nebo tak, tak jako není takovej, že by si píchal do těch kolegů nebo to. Oni naopak jako ještě spíše jeho zlobě, jako že pandemitně mají nějaké problémy, co se týče jeho zárový opěrky a tak dále, že ji nemá hmm. zapsanou a že furt je u ní nějaký komisář. To už je tak jako, že standardem, že čekáme, kdy tam zase se objeví nebo neobjeví. To, takže to, toho spíše jako může vykolejit nebo to, ale jinak David je takový profesionál, že myslím si, že ho absolutně nic nevykolejí. My, co ho známe, tak jako už to prostě víme a vždycky se jenom těšíme, protože víme, že to bude trénink jako momentální, ale je to o to větší sranda. <laughs> Nakousli jsme tady mentální trénink. Pojďme se tomu pověnovat. Jak ty trénuješ, aby tvoje hlava dokázala ustát ten obrovský nápor velkých soutěží a to, že musíš trefit o pár bodíků víc než soupeř? Tak v začátku mi to dělalo strašně velký problémy, ale začal jsem právě pracovat s mentálním koučem, respektive se sportovním psychologem, s Václavem Petrášem. A strašně mi to pomohlo, protože mi nastínil cestu. Samozřejmě to je potom, že každý den se člověk musí aspoň trošku tomu věnovat, že se musí motivovat. A nečekla bych, jaký přínos třeba má takový vizualizace. Já opravdu si sedneš v klidu a představíš si celý ten závod všechny toho počasí, že ti tam fouká extrémní vítr a podobně. A ty vlastně vidíš, jak ty reaguješ, že ti to vlastně ukáže ty tvoje pocity, jaký se cítíš, nebo to. A zároveň trénuješ to, jak to ustát. A takže tam vlastně tu vizualizací si pomáháš, co se týče těch závodů, že tam vidíš, co se může stát, nebo tak, ať už je to porouchanáční, nebo to, jestli to zvládneš nebo nezvládneš. A postupně se na všechny věci připravit. No a další věc je taková hezká, já tomu říkám bublina že to jsem právě říká, že mi nerozhodí ani ty kamery, nebo že mi nerozhodí ti diváci, protože já se zavřu v úvozovkách do takového svého prostoru, mám tam trenéra jenom, ani vlastně nikoho jiného. A díky tomu vlastně je úplně jedno, co se děje okolo mě, ale já se žiju prostě v tím a představuji si, že jsem na svém tréninku. Že nejsem na tom závodě, ale že jsem na svém tréninku a že dělám pořád jedno a to samé. To, co jsem tady už vlastně desátý rok střílím, takže to pořád střílím jedno a to samé. Nic se nemění je prostě jenom to místo, kde jsem. Tuhle tu vlastnost získala jsi to nějak časem, nabitejma zkušenostmi, nebo myslíš, že to je nějaká forma talentu, která tam byla vždycky, že si to dokázala takhle odhlučnit? Talent, na to určitě není. To ani neznám někoho, kdo by na tohle to měl talent. To je opravdu dřina a dřina, že opravdu ten člověk tou vizualizací a tak dále, že se to furt trénuje a furt se toho to snaží právě tak, jako díky tomu to postupně přichází. A samozřejmě zkušenosti ze závodu že jako už ví, co ho čeká. Samozřejmě je těžký pro člověka, který nikdy nebyl na nějakých větších závodech nebo nebyl na paralympiádě nebo v eliminacích, nebo tak, tak si to těžko může poprvé představit. Ten, kdo už tam byl, tak si to představí a o to ví, jaký tam měl stres a dokáže s ním pracovat. Když tam nebyl, tak to neví a o to je to pro ně těžší. Takže pro každého nováčka je to nejtěžší. Prostě vůbec si to představit, kam jde. Takže Paralympiáda, mistrovství světa, mistrovství Evropy a tak dále, to se vůbec nedá srovnávat. To se týče diváků a je tak, tak v rozhodně. rozhodněné. Tak počkej, tak chápu správně, že na Paralympiádě těch diváků asi nejvíc. Ty jsi zažila teďka domácí světový šampionát v Plzni. Tam jich bylo hodně, ale přece na té Paralympiádě jich bylo v Rio daleko víc. Co jo. v Paříži? Tam to asi bude ještě větší kotel, ne? Tam to bude ještě větší kotel, tam si myslím, že to bude právě to samý co Rio, protože tam to bylo s obou dvou stran. Teďka myslím, když jsem viděla poslední náhledy, tak to taky tak vypadalo, že by měly být tribuny sobou obou dvou stran. Takže to bude úplně stejný kotel jako na Sambadronu v Rio. Dokázala bys popsat, co se ti honí hlavou, když střílíš velké finále na velkých závodech? Že furt střílím jedno a to samé. Nesmím se, Samozřejmě myšlenky utečou někam jinam, ale člověk se samozřejmě učí ty myšlenky dát zpátky, jakože soustředit se na to. Takže když se utečou, tak je netka vrátit zpátky a soustředit se jenom na ten svůj dech. To je nejlepší. Pomáhá to nejvíc ze všeho. Soustředit se na dech, na ten nádech, výdech, prodýchávat to do břicha a jenom prostě přes si představovat, že střílí jedno a to samý pořád stejně. Nic tam nepřidávat, nic neubírat. Ono se to strašně snadno řekne, ale je to hrozně těžké. Já s tím mám občas stále problémy, ale furt se člověk učí a furt vidí, jak to posouvá dál a dál. Považuješ se za jednu z nejlepších paralukostřelky na světě? V žádném případě. <laughs> to, že ale já, já jsem tě takhle představil. <laughs> vím, ale že já se tak vůbec nepředstavuju. Ani by mi to nenapadlo, protože je strašně moc paralukostřelců, je strašně moc hobbystřelců. A kdyby ti hobbystřelci začali střílet na nějaký profesionální úrovni, tak myslím si, že by nás ještě úplně přivalcovali. Mně se třeba strašně líbí střílet i se zdravýma střelcema. Je to pro mě úplně skvělý, protože mám tam své kamarády, mám tam přátelé, hrozně rádi se vidíme. A když ještě spolu, spolu můžeme zasoutěžit, tak je to úplně to nejlepší, co může být. Jestli to správně chápu, tak lukostřelba je jedním z těch sportů, kde se můžou handicapovaní sportovci a zdraví sportovci... Snad jediným bych řekla spíše, Rovnat? Jediným? Myslím si, že je jediným sportem, kde se můžou rovnat. Protože vlastně je dalších, je tolik kategorií, třeba když si představím atletiku, tak těžko vlastně sprinter, který sprintuje na vozíku, může běhat se zdravým atletem. Oštěpař to rozhodně ne, díky tomu, že prostě že ho vrhá ten oštěp z místa, kvůli o tom ani nebudu radši mluvit. Takže ty ne, cyklisti, pochybuju, že by vlastně na trojkolce nebo na henbajku, že by byl dostatečně silný nebo rychlý, ale třeba kategorie u nás, V2, tak ta má úplně stejný luk jako zdravý střelci hmm. s optikou. A my vlastně máme jenom jedinou nejrozdíl toho zaměřovače, že máme jiný zaměřovač, ale jinak stříjíme stejně. Na stejné vzdálenosti, na stejný terče, zúčastňujeme se republika podobně, takže stříjíme stejně. No. Tak a teď tam pověs. Jak seš na tom v porovnání se zdravými? Občas je porazím, občas o mě, tak bych to řekla. Ne, tak samozřejmě, jak říkám, my nemáme v optiku, takže v tomhle tom jsme trošku limitovaný, ale myslím si, že ty výsledky nejsou tak jako strašný vůči těm zdravým. Takže občas jsem i na bednách, co se týče zdravých, tomu sama občas nevěřím, ale stane se to, s tom mám samozřejmě vždycky radost, ale já jsem hlavně ráda, že si zastřím na ty menší teče, že se zastřílím prostě s těma lidma a je to skvělý trénink na ty právě ty závody. Jo, že ta, i ta psychika se tam trénuje a to je to prostě, no to, je to super. Na bednách kde? To je český pohár nebo nějaký no, jiné závody? Tak naposledy jsem byla na bednách na mistrovství republiky, čero, kde jsem měla bronz z jednotlivců a s trenérem Vladimírem Bradou jsme stříleli mixy a tam jsme byli stříbrný. Jak se na to koukají zdraví sportovci, že tady přijde nějaká šárka, vyklepne je? To oni to tak neberou. neberou. Neberou to tak vůbec právě, že nás berou jako normální střelce, jenom prostě s přidanýma kuličkami, že, nevy, že nevystupujeme z mety. Zdraví sportovci odcházejí po výstřelech z mety, protože se střílí třeba řady A, B, C, D a teprve potom jako jdou hnedka z té mety a my tam zůstáváme. Jo, takže občas nás spíš litují, když jako je hnusně nebo naopak praží velký sluníčko a my tam se tam jako vyhříváme na té metě a chytáme bronz. Jo, takže už jsme fakt jako převařený a nemůžeme sehnout. Od jedničky do desítky. Jak moc velký si dříč? Já bych řekla, že standardně ta nějaká šestka, sedmička, co se týče paranopády, tak jako fakt osm, devět. Jakože fakt jako... To se potom jako tři měsíce, čtyři měsíce předtím opravdu jenom zavřu jako opravdu jenom střílem, střílem, střílem. Já to zase jsem trošku jako šílená, co? Přiznám to. tak, říkala si 8-9, co by šlo zlepšit? 8-9, spíše to, že nemůžu jako by já, ale spíše, že nemám potom už takového času, abych tam byla třeba ještě díl Jam. na té střelnici nebo tak. Jo, to mi trošku limituje. Jo, ale jak říkám, i to to se možná letos změní, že jako, že už nebudu muset třeba dojíždět, takže jako to by bylo úplně skvělé, no. Kolik se takhle dá jako nastřílet hodin za den, aby člověk zůstal pořád koncentrovaným a opravdu ten jako trénink měl smysl. Tak teďka třeba co máme soustředění, tak tam, když máme soustředění, tak střílíme nějaký 4 až 6 hodin. Ale já dokážu v kuse střílet i 7-8 hodin. Ale jako to říkám, že už mám potom zrame plováky. Dobře. Tak teď mě zajímá jiná otázka. A to je, kolik vystřílíš za sezónu šípů? Za sezónu? Ale to jsem nikdy snad nepočítala. A myslím si, že to radši ani počítat nebudu. <laughs> ne, tak jako když si to vezmu vlastně před panem piádu ty tři měsíce, to je nějakých 120 dní. Když si to vezmu v fuzovkách nějakých 150-200 šípů za den. No, tak myslím si, že nějakých pěti až 10 tisících by se to tak nějak jako dalo. A díky té pádě, že prostě fakt tam jako člověk trénuje, hmm. tak jako že trénuje. Kolik ti vydrží vybavení takhle? Dá se to nějak říct, kolik vydrží šíp, než ho nějakým způsobem rozbiješ. Šíp, tak šíp moc dlouhou u životnost nemá ale luk se snažím, aby mi vydržel alespoň dva, ty, tři roky. On vydrží věčnost, ale spíš je problém, jako, že tím, jak člověk furt natahuje nebo tak, tak za chvilku odcházejí kladky na tom, anebo tětivy. Takže se mi mění postupně tětivy, tu měním jednou za rok tětivu a zase znova střílím a třeba za dva, za tři roky měním luk. Že už vím, že už jako ty kladky, že už dostali hodně velkého čouda v úzovkách a ty nárazy, co tam jsou, ty vibrace, tak prostě jim to neprospívá. Jo, a tím, že to jde všechno do nich, tak to člověk musí občas vyměnit. Šárko, aby jsme ten příběh tvůj měli kompletní, tak se potřebujeme vrátit na začátek. Kdy jsi poprvé držal luk v ruce? Tak to si pamatuju poměrně přesně, protože když se mi stal úraz, tak se mi chyběl rok do maturity. A tak jsem si řekla, že si školu dodělám a šla jsem na obchodní akademii v Jánských lázních. A tam byl trenér Dan Friedrich a chtěl, abych vyzkoušela střílet z reflexu. Jenomže mě se tam zasekávaly prsty a prostě nevypustila jsem. Já jsem vypustila jeden z pár šípů, říká, tak to ne, to není pro mě. A potom jsem s chodou v v tom roce 2014 byla v centru Paraple, a tam se byl za někým podívat David Rahonínský a on si všiml, že mám stejný handicap jako on. A psal právě Danovi Friedrichovi, jakože si mě tam všimnul a že by bylo dobré, kdybych zkusila lukostřelbu. Tak jsem mu říkala, že já jsem zkoušela z reflexu a že mi, to, že mi to, nešlo. A ono napadlo, že v, v, v tu dobu ještě fungovala Česká federace s handicap a že by tam snad měli mít jednu kladečku pro leváka, protože on je pravák, takže svoji by mi počít nemohlo že by se mohla počít ta levo ruka. No a tím to všechno začalo. Počila se, začala jsem střílet. Takže náš nejúspěšnější para, lukostřelec David Rolnínský, tě k tomu takhle přived. Potom jste spolu následně vyhráli i medaile na velkých akcích. Tak jak se to potom rozvíjelo? Přivedli ti teda, nebo dali ti luk pro leváka? Ten mi můj první luk, vlastně potom jsem získala díky tomu, že mi David právě pomohl se nad prvního sponzora a tak jsem vlastně měla peníze na první luk, svůj vlastní luk. No a tím to prostě začalo všechno. Vlastně první závody zase bylo nejdřív byl nový město nad Metuji. Tam jsem se tak jakože poprvé úplně otáčela hrůzou, co se kolem mě děje. Jo, vystrašená jsem byla strašně moc. A co teďka si pamatuju, se domů musím se tomu smát, co se nám stalo, že vlastně, když jsem měla ten svůj luk, tak David chtěl pro mě druhý luk, abych měla druhý náhradní luk, kdyby se tomu tomu něco stalo a vyměnil se Slovákama svoji kladku za levo rukou pro mě. Mm -hmm. A těsně před těma závodama jsem byla v Praze, tam se luk nastavil, všechno říkal v pořádku nebo tak a začala jsem s ním střílet a střílo mi to fakt s ním dobře. Tak jsme řekli, že s ním budu střílet ty závody, ten nováč. <laughs> tak jsem střílela, tréninky, všechno. A když jsme měli do mix týmu, tak první šíp a spadnu do trávy. David, nemusíš být tak nervózní, prostě střílej dál. Ale já jsem nervózní nebyla. Já se říká, ale já natáhnu, ani to se tam děje. A říkají, to není možný. Ladíme mi brada, vzal ten louk, že jo, natáhnul. Oni jsou stržený kladky. Říkám, ano, tak jo, takže rychle se přehodil ten luk, za ten druhý. Zase jsme začali stříhat, ale už jsme prostě ty body nenáhnali. Jako jo, to říkal, já tě zabiju, střídat s novým lukem na velký závod. Já říkám, ne, no, stalo se. Takže jako do teďka se na to vzpomínáme. Ale zase nás to strašně poučilo, kontrola materiálu a tak dále, že musí být opravdu jako, důsledná. Ale díky tomu jsem si já pořídila svůj vlastní nový luk a k tomu přišel další a už to jelo ve velkým. Už opravdu ty tréninky a tak. To teďka si ji pamatuju, jak jsme poprvé stříleli na větší vzdálenost než 18 metrů, protože tělo cviš na Vyánských lázních na obchodní akademii má jenom 18 metrů. Takže jsme jezdili do nového města nad Metují střílet. A šli jsme postupně. No tak jsme vždycky střelili nějakou vzdálenost, nastavili jsme zaměřovat, že ostřelili jsme dál a pár šípů jsme postráceli. Potom bylo nejlepší, když přišel údržbář, přinesl nějaký trtě, na dalším tréninku a první jsou to náhodou vaše šípy. Jo, to jsou. Byli v sekačce. <laughs> Takže jo. V tu dobu jsem ztrácela hodně šípů. To máš pravdu, že v začátku jako jedna sada mi nevydržela moc dlouho. Ale postupem času se to navyšuje a já jsem jedině ráda a jsem hlavně ráda, že díky Davidov, Davidovi jsem dostala tu šanci střílet z luku. A myslím si, že žádná jedna vejnička by vlastně bez Davida nebyla ani já, ani Karel Davidek, ani Tereza Bratlova. Všichni jsme vlastně díky němu byla to láska na první výstřel? Na první výstřel jsem se zamilovala do toho, vlastně jako, že když udělám správně, tak to vystřílí tam, kam má. Jo, těch šípů bylo minimum v začátku, ale pamatuju si, že když jsme jeli poprvé na tršů vrch, si zastřílet, což je tady v Praze, na Praha Bohdaneč, a střílela jsem poprvé na těch 18 metrů s tím nastavenou soukladečkou, co vlastně pro mě půjčil David uh, z toho spastiku, tak první tři šípy šly rovnou do té žlutý. A ten jako vladí mi brada, si, mi řekl, si země děláš srandu, jako tohle, to je, jako myslíš vážně. Říkám, já za nic nemůžu, já jsem ani nevěděla, kde ty šípy jsou. <laughs> jo, takže jako bylo to fakt super. No. A já jsem se hrozně těšil na každý trénink a to mi zůstalo do dneška. Že se těším na ty tréninky. Že to pro mě není nějaká povinnost nebo tak. A myslím si, že každý, kdo se dělá vrcholově sport, tak se to nesmí dělat s donucením. Ale musí se na ty tréninky těšit. Chceš vidět ty nejlepší české a světové paralympioniky? Přihlaste do konce června do soutěže se Saskou do Paříže, splň několik jednoduchých podmínek a fandi českému týmu přímo na Paralympiádě v boji o medaile. Soutěž ti přináší Saska, oficiální partner českého paralympijského týmu. Vytrvalost, respekt a láska k pohybu nás spojuje. Toyota hrdě stojí po boku českého paralympijského týmu. Je pro tebe v pohodě, když se budeme bavit i o tvé nehodě, která se ti stala, když ti bylo 19? Pro mě to nic špatného není. Šla jsem si ráno pro snídani, uklouzla jsem na mokrých schodech a do si pamatuju, jak mi doktor v nemocnici udělal rengén, udělal mi menickou rezonanci a jenom mi ven a řekl Praha nebo Liberec. Říkám, cože? Říkal, no Praha nebo Liberec? Říkám, Praha? no tak pojedeš na, to, na chirurgii do Prahy, vrací, tohle to operovat nemůžou. Takže jsem měla takhle jako do Prahy a tím to začalo. Ze snídaní jsem se vrátila až po 8 měsících. Půlku ty snídaní se ani nepamatuju, ale stalo se. No. A když to vezmu zpátky, tak samozřejmě jo, vzalo mi to, že nemůžu chodit, že prostě jsou tam další zdravotní komplikace, které vozíčkář má, ať už to jsou dekubity a podobně ale zase mi to hrozně moc dalo. Nejenom ve sportu, ale i ty lidi v okolo mě. Pozná člověk prostě, kdo za ním stojí. Rodina se semkne, ať člověk chce nebo nechce, tak když má ta rodinu, tu rodinu, tak tam mu pomůže nejvíc. Samozřejmě přátelé a pozná další lidi. Když můžu říct, tak Lukostřelba mi dala strašně moc lidí v okolo mě, který znám a který můžu nazývat přátelé je to skvělý. A podívala jsem se do plno kam bych nikdy neřekla, že se podívám třeba do taky, ale nebo do Ria. To by pro mě byl splněný sen, jinak jo, v budoucnu to by mě nikdy nenapadlo, že se tam podívám. Takže je hodně to dalo. Jak těžký bylo zvládnout ty prvotní chvíle? Ty prvotní chvíle, já mám trošku věru, že se na ně snad ani moc nepamatuju. Jo? Že jako to tam mám trošku díky těm tlumícím lékům mimo, ale pamatuju si, že samozřejmě z začátku jsem s nikým nechtěla moc mluvit. Protože oni vám neřeknou netka, vy chodit nebudete nebo tak, ale dávají vám čas, abyste na to přišli sami, jestli to půjde nebo nepůjde. A je pravda, že díky i tomu sportu jsem přišla na to, že když to nejde, že prostě nehnu nohou, jak chci nebo tak, tak jakože ten sport asi, že se stane mojí součástí. Že, jsem, že když jsem byla v rehabilitačním ústavu v Kadrubech, tak odpoledne byly takový ty hry dobrovolný, tam jsem vyzkoušela floorball poprvé, to byl první sport, který jsem zkoušela jako po a mi se to líbilo, že prostě můžu sportovat i s tím vozejkem, že se na tom nic nedění. Jenom běhám prostě po kolečkách, ale běhám pořád. To mě jako hodně nadchlo. No. Je sport něco, co od té chvíle jako utvářel tvůj život? Myslím si, že ho utváří stále. Že nejenom, že ho utvářel předtím, ale že mi utváří celý život od toho úrazu, protože to je prostě pro mě nový život, ale utváříme ho v dobrém slova smyslu. Že člověk samozřejmě občas může mít ty myšlenky, proč a nebo tak, ale zase si vzpomene, co všechno dokázal. A teďka nemyslím výsledky, co se týče sportu nebo tak, a nemyslím, jak se zapracoval na sobě. Že dokončil školu, že postupuje dál, že má práci, že, se, že má rodinu, že má manžela, že třeba přemýšlí nad rodinou. A v tu chvíli, kdy si tohle člověk uvědomí, tak najednou, i když má tu depresi třeba, tak jako zjistí, že se posunul strašně moc dál a že neví, jestli by se takhle posunul i v tom dřívějším životě. Protože člověk žil, že já jsem studovala, to jsem měla brigádu v Jánských lázních a vlastně šla jsem od práce do školy a zase tam. Jinak jsem nežila, nestíhala jsem to. Teďka můžu říct, že předtím jsem přežívala, ale teďka žiju. Je to pro mě skvělý, jakože ne, na domů se říká, že všechno, co je zlí, je pro něco dobrý. V tomhle tom to bylo pro mě dobrý. Popisuješ to krásně, jak, <laughs> jak jsi zvládla se prostě z toho vyhrabat a, a převrátit ten život. To skoro mám slzy v očích. Vidím <laughs> to Takže na tobě. Takže pojďme dál. Ale, ale bude se to týkat podobné věci, protože jeden z nových projektů Českého paralympijského výboru je Para restart. Ty jsi tam jedna z hlavních ambasadorek učíš nebo pomáháš lidem po úrazu se vrátit zpět k životu a ukázat jim, že, že můžou sportovat. Jak tohle to vnímáš? Já to vnímám jako pozitivní věc. Samozřejmě je dobrý, že to je v těch rehabilitákách nebo tak, protože tam jsou jak čerství úrazy, tak mnohdy se tam objevují ty opakující, které mají, když řeknu blbě, tu první část tohoto vlastně jakoby příjmu v úzovkách nebo zvyknout se na to, takže už to mají za sebou. Takže si opravdu ty spoty můžou vyzkoušet a můžou si říct. A ty čerství zase, kteří jsou prostě krátce po tom úraze a nevědí, co se životem, tak je pro ně dobrý, že si můžou třeba říct, nebudu mít deprese, nebudu se utápět v tom, ale zkusím ji někam dál. Vím, že nemůžu dělat tohleto nebo tohleto, ale co kdybych se zaměřil na to, co naopak můžu dělat. A v tomhle je super, že tam jsou ty sporty a že se jim to člověk ukáže. Že jsme třeba pořídili uh, kladkové luky i pro kvadruplegiky, aby to opravdu každý mohl vyzkoušet ten luk. Že to není jenom o tom, že dostane dřevěný luk do ruky a vystřelí nebo tak, ale že se to tam opravdu snažíme přizpůsobit těm handicapům. A musím říct, že je občas náročný třeba s hemiparézou, takže s člověkem po úraze hlavy jako střílet nebo tak, takhle, má obrovskou radost, když natáhne a vystřelí. Jo. A o to nám jde, o to, aby viděli tu radost z toho sportu, z toho, že vlastně to, co zkusejí sami, že jim to jde i s tím handicapem, jaký zrovna mají. A je hrozně hezký vidět ty lidi, když mají z toho obrovskou radost a my víme, že se k tomu sportu vrátí. To už člověk jakoby vidí na těch lidech z toho, jak jsou z toho načený, nebo tak. A jedou za tím samým Wagnerem, který víceméně má na starost para restart, takže za ním jdou a jdou si pro ty kontakty. Už takhle víme, že se nikdo ozval, že by chtěl dělat nějaký sport a je to skvělý. Jo? A myslím si, že to ty lidi hrozně posune dál. Našla jsi si už takhle nějakou soupeřku? Našla, ale ne na para restartu, ale na parahrátkách. OK. <laughs> Tam jsem si našla soupeřku. Takže zatopíš si takhle pod kotlem, uděláš. Na sebe větší tlak a Česko bude mít další skvělou. Myslím si, že se zatopilo hezky pod tím kotlem a že v Plzni teďka vyrůst, bude vyrůstat holčina, která, která bude žít trošku s Lukem v posteli. No tak, to je, to je naprosto skvělá zpráva. Co nebo s čím se nejčastěji setkáváš na těchto akcích? Hodně se setkávám s to, na těch akcích právě s těma depresema, s tím, že lidi nevědějí, jestli to vůbec půjde s tím jejich handicapem a přijdou tam, když řeknu blbě, trošku zlomený, jo? že jako proč bych to zkoušel, mi to stejně nepůjde nebo tak. A my říkáme, proč by to nešlo. Jo, opravdu ho tam ukotvíme v těch vozejkách, připravíme ty prstíky ještě s fyzioterapeutkou, aby to opravdu pro ty dotyčný nebylo tak, že dělají něco špatně nebo tak na záda, protože každý má většinou půl za páteře se šroubovanou tu páteř, tak aby opravdu nedělal ty rotace nebo tak. A když se to podaře, podaří a oni vystřelejí sami, jsou obrovsky nadšený a jsou namotivovaný a ty další šípy. Takže i když jim ten první šíp, druhý šíp dal zábrat, jo, ten luk je sice lehoučky, opravdu na nejnižší nátah, co jde, ale samozřejmě pro ty čerství je to strašně jako velký nátah a tlak a oni to vyzkoušejí a oni řeknou, já nemůžu, ale já chci znova. Takže jim pomáháme a opravdu střílej dál a je to hrozně hezký a my z nich máme radost. Jo, už se nám tam i pár lidí rozbrčilo, že prostě stříleli, jakože že fakt jako netušili, že budou moc střílet a hrozně je to dojalo, jo, takže my jsme potom byli nadšený s nima. Dobře, máme tady další sekci, které říkám rychlo otázky. Takže já se rychle ptám, ty rychle odpovídáš. Seš ready? No, budu se snažit. <laughs> Krupicová kaše od kraje nebo zamíchat? Za od kraje, nikdy nemíchat. Správně. Kolik máš doma luků? Tři. Kde máš schované paralympijské medaile? Ve skříni. co? <laughs> Přesně tak, jsou ve skříni. <laughs> Dobře, po, pojďme dál. Dělám poličku, ale pro ně. <laughs> Bageta nebo croissant? Bageta. Jsi spíš talent nebo dříč? Myslím si, že dříč bez talentu nemůže být a zároveň talent bez dříče taky ne, protože ten talent se nerozvíjí, takže myslím si, že půl na půl. Hory nebo moře? Moře. Nahřát si tělo. Být favoritkou nebo překvapit? Lepší je překvapit, ale to už se mi asi moc nepodaří. <laughs> Co by zbrala v Paříži jako úspěch? Medaily. To by byl pro mě úspěch, kdybych zopakovala úspěch. A je mi jedno, jestli to bude bronz, stříbro nebo zlato ale že kdyby se mi to podařilo, tak by to bylo úplně skvělý. Budu dělat pro to maximum a uvidíme. OK. Tak jo, skvělý. Skončili jsme u paralympiády, takže u ní zůstaneme. Ty jsi byla na třech paralympijských hrách? Na dvou. Na dvou? Já jsem začala v 2015. Takže to znamená, že jako zatím je to stoprocentní úspěšnost, ne? No, bohužel jo, no. <laughs> Zároveň jsem četl, že na tu první paralympiádu si se kvalifikovala takovým trošičku omylem. No nikdo to nečekal, to je pravda, protože vlastně byl jeden její poslední nominační závod, ten byl v novém městě Jan Metují. a byla tam se mnou Ráčanka, která střílela lépe než já v té kvalifikaci. A říkám, to, to jí nemůžu porazit. Já jsem jí porazila. <laughs> nikdo to nečekal. Teďka si pamatuju, jak ten neři, i čeští jako měli padlou pusu, jakože prostě, co se stalo. Říkám, já nevím, co se stalo. No vystřílela si místo, to se stalo. Jo, takže ale byla o to větší radost. No, takže ty jsi takhle vystřílela místo. Bylo to podle mě roka půl potom, co jsi začala střílet. Mhm. Mm Jela si na paralympiádu a vyhrála si tam medaily. Změnilo to tvůj život? Neřekla bych, že by to změnilo, ale spíš mi to motivovalo do dalšího života, do té práce s tím, že když člověk opravdu pracuje a maká na sobě, takže ono to jde. Ale zase na druhou stranu musím poznamenat jednu věc, že já jsem na ten výkon nebyla sama. Já jsem tam měla párťáka toho Davida a David vás vyhecuje, ať chcete nebo nechcete, tak prostě s ním musíte fát o 106. Takže to tam opravdu i ten, za ten, tu, to prostě vděčím za tu první medaile, jo, že opravdu tam mě dokopal k tomu výkonu, že jinak by se to nepodařilo. České republice máme skvělé paralukostřelce. Existuje něco jako česká škola? Nebo kde jste vzali tolik úspěchů? Ty úspěchy je to dáno právě i tím Davidem, protože on se nás našel a v začátcích nás podporoval. Takže co se týče lukostřelby, jako tu první, tu základní techniku, jsme se učili od něj. A postupně samozřejmě já mám svýho trenéra, tereza má svou trenérku a tak, ale pořád společně občas jsme na soustředěních nebo tak, že trenujeme společně. A je to o tom, že my se navzájem podporujeme, trenujeme společně, aby jsme měli nějaké výsledky, ale nic nedáme zadarmo. Když to řeknu do každého závodu, ať už je to soustředění nebo klasický závod, tak jdeme na, na plno. Takže naše, zá... když řeknu, mače s Terezou jsou takovým způsobem napínavý, že do posledního šípu nikdo neví, nikdy to vyhraje. Jo. Takže a mně se to hrozně líbí, líbí se to i Terce. A David, když tam je s náma, tak vždycky je o zábavu postaráno. Jo, takže opravdu já se na to těším. A ta česká škola asi z toho leto začíná pomalinku spíše vznikat. Jakože ještě není, ale že pomalinku začne vznikat, protože máme dalšího kulčinu, který letos začne poprvé. Střílet závodně z Luku, i že se objeví snad, doufejme, v novém městě nadmetují, jako nová V1, Takže by nás mohlo být ještě o to víc a ta česká škola by mohla pokračovat, což by bylo skvělé, protože co si budeme nalhávat, my stárneme a zatím tady, tady není náhrada v podobě nové generace. Ta se teprve začne pěstovat, doufejme. Tak, tak počkej, stárnete. Před chvílí si říkala, že se z Luku dá střílet do poměrně pokročilého věku, tak dokolikal to máš v plánu? <laughs> Takhle, střílet nemůžeš do kolika, ale to neznamená, že budeš střílet do, do, tolika ve vrcholové formě. Jo. Musíme s pravdou ven, že je náročná na ramena. Musíme chodit na rehabilitace, musíme to protahovat doktoři trošku skučejí, to se týče mých ramen, jakože vždycky, když jdu na obstřík ramen, tak jako ještě nějakou dobu před závodama, tak jako vždycky říká, ty tvoje chrupavky, a už to nemůžu vidět. Říkám, no tak si ještě zvykej, ještě aspoň jednu paralympiádu. <laughs> Takže si z toho jako děláme legraci. Takže dá se střílet třeba i do 90, luky v tomhle tom skvělej, ale zase, když člověk střílí v nějaký velký zátěži, tak to tělo někdy musí říct stopku. Ono nefunguje, že celou dobu pojedete na 100%. A když jedete nějakou dobu na 100%, tak zase potom naopak musíte dát odpočinek. Takže jako já vím, že teďka na Paralympiádu potom mu dám měsíc odpočinek, aby opravdu se zregenerovalo tak a pojedu znova. Ale už ne zase v takovýchhle zátěží jako před tou Paralympiádou. A to si člověk musí uvědomovat, že nelde, nelze všechno dělat na 100% furt, ale když bude dělat všechno na 100%, tak to tělo spadne. Takže já jsem zastáncem toho, že teďka jo, potom zase pauza a potom si pojedu to svoje a uvidíme, do kolika let to půjde. <laughs> lákalo by tě třeba potom dělat trenérku kostřelby? S chodou koností teďka trénuju pár lidí, takže by mě to lákalo. S chodou koností, ale zdraví, což je jako nejlepší paradox, že vozíčkař trénuje zdraví, ale Baví mě to, je to hrozně velká legrace, protože oni jsou vyšší, takže oni se snaží to vykompenzovat jako tak, na mě nemůžeš jsem vysoký, a když máte dvou ostatního chlapa vedle sebe a snažíte se v reflexu, tak říkám, myslíš, a já vezmu šíp a píchat tím šípem, říkám, a tohle to zapoj, to se nemyslel, že vezmeš šíp. Jo, takže víceméně opravdu, a je to legrace, takže myslím si, že bych třeba chtěla v budoucnu trénovat nebo to, ale samozřejmě bych se i chtěla věnovat té střelbě. Nevím, jestli závodně, to se ukáže časem, samozřejmě jak bude tělo nebo to, ale vím, že Střelba se mnou bude asi do konce života. Nějakým způsobem spojená určitě. Je něco, co jsi si v kariéře nesplnila? Nebo co máš jako hlavní bod, za čím se ženeš? Tí ženu se za jednou věcí a to je medaile z mistrovství světa z jednotlivců nebo z mix týmu. Zatím se ženou. Byla by cenější zlatá medaile z mistrovství světa nebo z paralympijských her? Myslím si, že z těch paralympijských by byla nejcennější a potom to, ale tam jde o to, že každá, když to řeknu blbě, ta medaile je pro člověka cena a nejvíc si tu užívá v duchu tu medaili, ne v těch ovací, těch okolo. Když neříkám, že to není hezký, třeba co se nám stalo na letišti, že jak nás přivítali, tak to jsem opravdu nečekala, to bylo opravdu pro mě jako hodně srdeční záležitost, ale všechny medaile, co se týče toho, tak jako nejvíc člověk oslaví sám sobě. Takže tohle je potom jedno, jaká je to medaile, ale slavíme to stejně. Slavíš medaile jenom z velkých akcí? Nebo hmm. i každičkej český pohár, mistrovství České republiky je český pořád... Český pohár, jakoby český pohár moc medaily nemá, takže tam to ale neslavím. Tam je jako vůbec, tam prostě máte nějaké umístění a to berete, spíše nad tím přemýšlíte, co jste udělal špatně nebo tak, ale spíše jako, že když jsou jste se zdravýma podaří se vám medail, tak to, tak to prostě je věc, kterou slavíte vždycky. Jo, protože to se vám ne vždycky podaří. To a co se týče těch klasických medailí, tak samozřejmě mistrovství Evropy nebo mistrovství světa, tak jako to člověk slaví, ale zase, jak říkám, nejvíc prostě v tom srdíčku, jako tom, že je rád, že to je něco a vždycky, když vidím tu medaili, tak vidím tu cestu, která se k němu přišla. Že to není jen tak, že hele, tady máš medaily nebo tak, já řeknu děkuji, ale že to vidím ty tréninky, to, co jsem tomu musela obětovat, abych tu medaili měla. A to vždycky nejvíc vidím u těch paralympijských, protože tam je to prostě největší tlak, ať už soukolí nebo prostě celkově, že musíte předvést ten výkon, že nesmíte to zmatkovat nebo tak. A že to řeknu, ono to trošku svazuje, ale když vidíte tu medaili z toho, z toho svázání, z toho, tak to je hrozně jako duševně je to hrozně jako satisfakce té dřině, kterou jste tomu obětovali. A že víte třeba, že manžel vás to neviděl, že jste mu nemohli udělat tolik večeří a podobně. <laughs> Takže jako to, ale to se vidíte i to, že on byl s váma, že vás podporoval a to samý i s rodinou a s přáteli. Takže všechno tohle to je vidět na těch medailích a to tam teda vidím. Jak do tvého života teďka zapadá nebo zapadají i mediální povinnosti a všechno kolem toho, protože vozíš často velký medaile, tak určitě musíš mít nějaký mediální život a chtějí s tebou dělat rozhovory a tak dále. No, to trošku je pro mě voříšek, protože... Ne, pokaždý jsem na e-mailu, takže jako nevidím ty e-maily, když to vidím, tak to je mnohdy třeba, že mě se mi ozvaní do ČPV, hele, ano, tě kontaktoval ten reporter, a říkám, ale já o ničem nevím, takže jako se musím podívat do spamu a tak rolovat, hledat, ne co je. No a samozřejmě, když jsem někde na nějakých závodech a vidím třeba dříve ve že se tam na mě čeká, tak já jsem se snažila vyhnout obloukem a bohužel se mi to nikdy nepodařilo, ona mě vždycky vyhmátla, takže jako v tomhle mám trošku smolíka, že se jim vyhýbám, ale oni se mi vždycky najdou. takže máš ráda rozhovory, jo? No hrozně. Kdybych chtěl teďka začít střílet z luku, co pro to musím udělat? Chtít střílet a ozvat se jakýmkoliv lukostředskému klubu v okolí. Najít si na Google vyhledat svoji adresu a najít nejbližší lukostřelecký oddíl, skontaktovat je a vyzkoušet si to. A nebo taky může říct mě nebo Davidovi a může si jít s za zastřílet. No tak to zní jako ideální. Šárko, mám tady jednu otázku, kterou si celou dobu schovávám a hrozně se na ní těším. Já se začínám obávat, co to bude. Já nevím, jestli jsi na ní připravená, ale já jo, takže ji položím. Představ si, že jsem před tím terčem, na který ty klasicky střílíš, na 50, jo, na té dlouhé vzdálenosti dám si na hlavu jablko. Troufla by sis? Tak ti to řeknu netroufla ne, protože bych si nevěřila, ale spíše z toho důvodu, že mám respekt k lidskému zdraví a k lidskému životu. A myslím si, že člověk, který by se tam postavil, tak by potřeboval jít k <laughs> jo, Takže to spíš řeknu, ale spíše se mi stála, že třeba teďka do minulého roku jsem střílela na Atecikým stadionu v Trutnově, a občas se mi stalo, že jsem měla nataženo a děti si zkracovali cestu přes, nás, přes naší část toho atletického stadionu, kde jsem střílela cestu prostě nahoru k baráčkům a jenom jsem měla před malou šestiletou holčičku a hlavičku jsem měla přímo v tom terči. A maminka ta šla dál a úplně v klidu na to koukala. Ona věděla, že mám nataženo a bylo jí to úplně jedno. že jako v tu chvíli člověk by zazmatkoval, tak já jsem prostě takhle položila ten luk a vytávila vlastně po, skládala jsem ho zpátky se střebou do země, jako jo, kdyby náhodou, tak aby to prostě tam nešlo. maminku jsme sprdli doslova do písmene, protože jako nechat dítě potulovat kolem luku, když ho vidí ještě na tu vzdálenost, tak jako ona říká, to jste s tím měli počítat, že tam bude dítě. Já říkám, jo. jak my tam máme počítat s dítětem ve skále? To, je jako, to nemůžeme s ním počítat. takže jako jo, ale nikde bych nevystřelila. To ti řeknu na rovnu. I kdyby se tam promenádoval v, v plavkách, v bikinách, nebo tak, stejně nevystřelím. <laughs> Máš ještě nějakou takovou zajímavou příhodu, která se ti stala, ať už při závodech nebo při tréninku? No, těch příhod mám hodně, nevím, jestli si teď jako tak na rychlo vzpomenu, ale mám třeba příhody s, s Ladimírem Bradou, Dystrínem na Tyršově vrchu, tak mě ho mnohdy rozesmívá. A minule, minulý rok jsem střílela, tak jako natáhuju, vystřelím a trenér se začne smát, první, co si sestřelila. Říkám, ne, mouchu. <laughs> se nařejvala na terči, já jsem jí sestřelila. <laughs> <laughs> Takže jako to, tak to se občas povede, no, takový jako vtípečky, ale ne, že bych chtěla být masový vrah much nebo podobných věcí motýlů, občas jako, že nad terčem se míhá holub, že jako mi tam přejde přímo před tím výstřelů, tak jako člověk se modlí, aby ho nesestřelil, aby byl ještě lovec, nebo to, ale prostě občas se to zadarí, no. No tak s tou mochou se ještě rozmyslím, jestli to náhodou nedám do titulku, ale... Ne. Ne. <laughs> Dobře, tak ne. Šárko, moc děkuji, že jsi byla hostem podcastu Stejní, a Lejní. Držíme palce v celý tvojí kariéře, ať to šlape dál tak, jak má a snad to v té Paříži cinkne. Děkuji moc a děkuji za pozvání. Mně jsem si to užila. Díky.